Ježiva. A nebo jak by Japonci řekli, ahoj, vítejte u dalšího našeho videa a tentokrát, jak slyšíte určitě z okolí ptáky, tak jsme se rozhodli, a psi, tak jsme se rozhodli, že budeme video natáčet venku. Kuby už znáte, to je můj bratr. Zdravím. Byl u nás, už byl u mě ve videu několikrát. Takže co jsme si dneska pro vás připravili, je japonská krabička s jídlem Japan Crate. U nás v České republice to není úplně tak jako klasická věc, která by se dala normálně sehnat. V zahraničí určitě spousta lidí zná. My, jelikož jsme začali prakticky ty naše společné videa tím, že jsme ochutnávali americké sladkosti z Candy Store z Brna, tak jsme chtěli v tomhletom pokračovat a ty japonské byly takové první, co jsme fakt hrozně moc chtěli ochutnat. On totiž u nás je trošku problém v České republice sehnat ty pravý japonské sladkosti. Takže vrátím se k tomu Japan Crate. Je to vlastně krabička s jídlem, tak jako se u nás dělá třeba ten Bread News Box. Akorát víc je teda známější spíš Loot Crate, ale to není o jídle, to je spíš o geek věcech. Ono vlastně po světě, tak těch krabiček s čímkoliv je strašně moc. Akorát u nás v České republice to ještě není tak úplně rozjetý, takže tady jediné, co si můžete víceméně koupit, tak jsou právě ty s tím jídlem. Tahle to je taky s jídlem a je specifická v tom, že je teda z Japonska. Opravdu z Japonska. Já bych vám ukázala tady všechny ty informace, ale nebudu vám ukazovat můj adresu, takže ne. Ale věřte mi nebo ne, opravdu je z Japonska. Já jsem to našla úplně náhodou, tím, že jsem sledovala jednu svoji oblíbenou youtuberku a ta je z Anglie a zrovna jsem zkusila, ochutnávala to, zkusila jsem, jestli to jde do České republiky a mají poštu úplně po celém světě, takže super. Takže jsme zkusili, tohle je ta nejmenší verze, oni mají tři verze, normální, velkou a tady to mini. Tady tahle ta mini obsahuje 6 kousků a stojí, já myslím, že 8 dolarů. Mm-hmm. Nebudeme to okecávat, otevřeme krabici. Ta krabice, už jenom ta krabice vykazuje všechny takový ty japonský styly, jo? Takže já to tady přiblížím. Takový ten kawaii styl, prostě mráček, nebo hora s očičkama a tak podobně. Tady jsou vlastně takovej, já jsem si myslela, že to je průvodní dopis. Manga on to komiks. Není průvodní dopis, ona je to manga. Takže to klidně tady ukaž. Sice už je to volume 9. Takhle. A jestli znáte mangu, tak víte, že manga se vlastně čte přesně z druhé strany než naše klasické časopisy. Já nevím, jestli tam je něco o těch jídlech nebo ne, nebo jestli to opravdu je jenom časopis, těžko říct, možná jo. Jo? Dávalo by to smysl. Ano, podívej, no, náhodnou stránku jsem tady održel, takže tady mám vlastně návod. No to je dobře, protože všechny ty výrobky, a tady zrovna jenom jeden, ale všechny ty věci, tak jsou prostě japonsky napsaný, takže člověk nepozná, co to je. Ale ono je to součástí té legrace, jakože budeme chutnat něco, co vůbec nevíme. Takže já si myslím, že ten návod ani nepoužijem. Ne, akorát radši potom, aby jsme věděli, co to bude později, ale... Jako první, tak jsou tady asi nějaký chipsy. Je to takhle balíček. Ano, trošku. Tak. Podle toho šíleného nápisu a obrázku, tak by to mělo být asi sladký, bych řekla, a asi s nějakou smetanou nebo s něčím, nevím, protože jako ten zadek tam prostě nejsou žádný ani anglický. No ono ani ten předek. Takže máme 20% asi navíc, nebo co to je, Bůh ví, ochutnáme. Máme to radši otvírat? No. Vodí to trošku jako popcorn se smetanou. Mně to tak přijde. Maslový popcorn, ale něco tam je prostě ještě nějaký. No. Prostě, a jsou to takový prostě... Jsou to vlastně jak nadýchaný škvarečky, nebo chipsy. Ne, no. No já doufám, že to není škvarečky. Škvarky nejím. Takový prostě s takovým bílým cosi. To byla asi ta smetana, nebo? No, je takový chipsík. No, jako maslový popcorn, no. Je to slaný. Je to slaný, no, není to sladký. No, není úplně, ale jo, no, asi jo. To prostě slano-sladký. Takový. Jo, je to takový... Jo, to bílý je totiž sladký, ale celá čipsa, nebo co to je, tak je slaná, je. Mě to trošku připomíná, když se dělají třeba od Lay's, ta smetana s cibulkou.
tak to je ještě víc sladší, ale ta smetana je tam tak jako to chce jítit. Jo, dal by tady se to říct. Má takovej sladký ocásek. Dal by se říct. Ale tak jako není to úplně tak jako divný, že by se mi z toho... To je, že by se mi z toho třeba zvedal kufr nebo něco, to vůbec jako není to špatný. Jo. Je to Joslano sladký chipsy. Měli by to být jo, nějaký tvíč. Rýžový křupance, ne, rýžový. Křupky, no, křupky, jasně. Jo. A jmenuje se to Yuki no Yado. Znamená to zasněžená hospoda. Jo. A že to má být jako vlastně, že ten... My to překládáme v angličtině, my nejsme jako retardovaní, že bychom to nedokázali přečíst, proto mluvíme no, tak divně. No prostě to bílý jak sníh v hostinci. Jakoby na střeši. Nebo na, jo, vlastně, no ne v hostinci, ale na střeši. Takže jsme měli jakoby pravdu, že tam mělo být slano-sladký, s tím, že ten, přesně jak říkal, ten cracker tak byl slaný, ale ten náplň, ten frosting, tak byl vlastně sladký, takže to bylo. Takže Yuki no Yado, 3,5/5. Takže jako další. Tak tady máme takovýhle tyčky, já podle toho obrázku tak bych řekla, že to budou něco jako prostě takový piškotový, nebo spíš, ne piškotový, sušenkový tyčinky a uvnitř ty tyčinky tak je nugát. To jenom odhaduju podle toho obrázku, protože zase jako, jo, ten nápisek. Takže se to pokusím rozdělat, tak aby to nevypadalo všude. Tak, dám si tyčku. Jo, jasně. Něco podobného, aspoň podle toho, jak to vypadá, tak už tak se prodává i taková u nás. Taková ta sušenka a uvnitř čokoláda je to plně... Tak. Jo, to v podstatě to, co koupíte u nás, takový ty ke kafě, ty sušenky. Přesně, kávový, ten vnitřek je takový hodně kakaový. Hodně čokoládový. Ale když si koupíte ty opávě, takový ty sušenky, ty malý hranatý nebo ty obdelníkový, jak se dají přesně do těch baleních. Přesně úplně stejně, nepoznáte rozdíl. 7 křovejch opletků, naplněný chutným čokoládovým krémem. Užijte si je sami, nebo je zkuste se zmrzlinou. Takže 7 stick choco cream. Kolik bys to nadala? Já teda nemám zrovna moc tady tyhle ty kakaový ráda. Já taky ani no. Ale tak bych jim dala tak 2,5, tak půlku prostě. No, asi 2,5. No. Ty předtím byly lepší, takový zajímavý, přesně exotický. Tak, no. Tohle je prostě něco, co přesně. Si může koupit každý přesně. Den. Tak český. Jako třetí na řadu přichází tyhle ty bonbonky. Podle toho obrázku, tak by to asi měly být takový špuntíky. A tady teda je vzadu aspoň anglický složení. A podle toho bych řekla, že to bude s Coca-Colou. Je to asi nějaký nějaká halloweenská verze. Tady kvůli tomu obrázku, ale uvidíme. Ježiš. Strašně moc silně to teda voní tou kolou. Jo, jo. Takový ty kolový lízátka vždycky plývají s tím dipem. Tak přesně. Tak, nastav asi ruku. Jo, já jsem si to přesně myslel, že to tak... Jo, jo, jasně, jo, takhle jo. Takže to jsou takovýhle prostě razítečka jakoby. Takovýhle kloboučky. S takovým obrazcem, ten už tam je. Nějaký duch, jo, duch tam je. Ještě tady jsou růžový a tam je kostlivec, hlava kostlivce. Takže chceš vzít, tak já se zmu růžovej. Dám si ten růžovej. Tak. Takže. Zatím žádná chuť. Připomíná mi to, jak se prodávali kdysi. Lipo. Byl takový ten hroznový cukr. Ne, nebrví mi to jazyk. Mhm. Jo, fakt, že jo? Já tam tu kolu necítím, bro. Až potom, když si to dáš jako do pusy a chvilku to žmouláš, tak trošku ty koly jo, ale třeba když jsou čupa čup slizátka s tou kolovou příchutí, tam je to strašně moc, tady je to spíš tak jako jenom jemný. Jo. Koli žádný moc. Žádný moc přeslazený, jenom už jako... Tak jak kdyby to byl hroznový cukr, jenom se rádo být trošku kolovou příchutí. Příšerový razítka. Anebo cukrový v podobě razítek. Dagashi kaši. Dagashi kaši. Interaktivní candy. Sakra.
No fakt jo. Co je strašně super, že se to dá použít, podle toho tady píšou, opravdu jako razítko. Takže doufám, že se to teda dalo jíst. Interaktivní. Je, já už to tam nebudu mít. A jo, fakt že jo, pojďte. Nemůžu se to tačit tu ruku do takového úhlu. Jo. Já už to mám teda ulízaný, ale... Prostě takhle, když si to dáte. Takhle uděláte ten otisk. To razítečko je z té koli a ten konec, nebo se, já nevím, jestli jsi měl nějakou borůvku nebo něco takového. Ani ne. Ale přijde mi, že no. Jenom ten spodek byl sladký a teď ten vršek s tou kolou není úplně moc sladký. Přesně tak. Ale chuťavě i tou konzistencí mi to připomíná ty starý lipa. Prostě. To zase ono. Přesně tak. No ale tohle mi teda hrozně chutnalo. A hlavně se mi líbil ten nápad. To bylo dobré, no. Takže já bych tomu dala tak klidně 4,5. Nechám si ještě nějakou rezervu, 4. Ale... 4. Já bych tomu dala 4. Takže... Dakashi Kashi 4. Takže jako poslední jsou tady dva. Oni jsou to samostatný dva, ale už podle toho obrázku a balení tak mně přijde, že je to jakoby stejný druh, ale... Pardon. Stejný výrobek, ale dva druhý. Takhle ten vypadá na jablko zelený a tenhle na jahodu. Takže uvidíme. Takže to vypadá takhle po rozbalení. Aha. Je to prostě... Ve voskovém papíře. Já se snažím najít nějaký konec. A je to prostě takový úplně strašně to lepí. Mi to strašně připomíná voskový pásky na ostrhávání chlupu. Jo, no. Má to teda takovou docela sladkou, ale... Jablečnou chuť. Jablečnou jak, chuť. Jak džus jablečnej. Jo. Já přemýšlím teda, jak to bude míst. Já se takhle prostě odloupnu nějak. Co? Jak se to sakra jí? Dobrá. Tak. Jako první, co mě napadlo, byly voskový pásky. No a super, se mi to přilepilo na ten zbytek. To nedělej. Lidi, to bolet. Nevím proč, já v tom jabku cítím trošku kiwi. Je to jak želé. Není to vůbec tvrdý. Je to moc měkký, prostě jak želé. Já mám takový pocit, že jsem viděla, jak se tyhle ty potvory dělají doma. Že si vlastně jakoby člověk může udělat placičku z toho ovoce. A řekli bych, že to bude něco na tenhle způsob. Je to fakt opravdu, jak kdybyste vzali jablečnou šťávu s želatinou a prostě ji rozprostřeli na ten pásek. Přesně. Ale není to vůbec sladký, jakože by to bylo nějak přislazovaný, jenom je tam slyšet. Jenom je tam cítit ta příchuť toho jabka, ale není to takový ty přeslazený hnus, prostě umělej, chemický, i když asi to nebude dělat na nějaký přírodní, ale... Takže, jmenuje se to Jaukin. Jaukin Roll Candy, Green Apple a Strawberry. Mělo by to být žvejkací ovocná... Prostě ovocný mňam-mňam. Prostě... Ovocný mňam-mňam. Sladkost, tak. Oni tady vlastně sami píšou, že vzhledem k tomu, že se nemohli rozhodnout, která ta příchuť je lepší, jestli tady ta jahodová, co nám tady zbývá jako poslední, takže nebo ta jabková, tak nám tady obě dvě dali. Uh-huh. Takže my zkusíme tady tu... Jabku. Tu jahodovou, ta předpokládám bude asi sladčí než to jabko. Vypadá to úplně stejně. Každý červený. Otevřený, to strašně krásně voní jahodama. Jahoda, Úplně hodně. Fakt strašně jahoda. Takže to, jo, je to úplně stejné jako ta zelená, akorát je červená samozřejmě, že jo, že je to jahoda. Zase to vypadá jako voskový pásek. Jo. By mě zajímalo, co třeba Japonci, když dostanou ty vít pásky voskovací, jestli se tomu třeba nesmějí, že to vypadá jak tady sladkosti. Jo, já jsem ti říkala, že musím být rád, že? Jo. Ty to málem snědla. Právě, já si tak říkám. Tak si prostě ukousni. Já si ukrojím, teda utrhnu. Utrhni si, dobře. Ale zase, stejně jak to jabko, strašně krásně to voní. Jako přírodně, není to jako když u nás si koupíte... Přesně tak, ty chemický náhražky. Lízátko s jahodovou příchutí a je to takový hnusný, tady to je fakt dobrý. Akorát teda nevím, jo, ta konzumace není úplně elegantní. Stejný jako ten, jako ty jabko. Přesně. A i když jsem si myslela, že to bude sladší. Tak ani moc ne? Jako možná jo. Ale zase jenom možná to je sladší, ale... o tu sladkost ty jahody jako takový. Jo, má to i takový ten kyselý ocásek, jak některý ty jahody mývají.
že vlastně jako jo, je sladká, všechno v pohodě, a pak má takový malinký trošku jako ocásek, tak to má i tady tohleto. Takže jalkin? Je to teda chutnalo hrozně moc, takže já bych i ty jahodový, i ty jabkový, tak dala klidně 4,5, klidně 4,5 bych dala. No, já nevím, to přišlo to prostě takový jakoby celkem běžná věc. Ne, jako, jakože nudný. Takový bez fantazie. Víc se mě teda líbilo to s tím razítkem, to bylo dobrý. Ale já bych tomu dal asi tak, jako zase chuťově to bylo dobrý, takže asi tak 3. Takže to byly všechny výrobky v našem malinkém mini Japan Crateu. Ty věci, z toho jedna taková sladko-slaná a všechny ostatní byly sladký. Pokud vím, tak v těch normální velikosti a potom v té velké velikosti taky myslím minimálně jeden nápoj ještě u toho. Ty chipsy byly asi nejlepší. Chipsy byly hlavně nejzajímavější, asi protože ono. Bylo to něco, co opravdu u nás se sehnat nedá. A upřímně tohleto jsem tak nějak jako čekala od těch japonských sladkostí a vůbec jako jídel. Protože přece jenom každý má to Japonsko zafixovaný jako země, která je úplně jiná, úplně nikde jinde, nejenom technologicky, ale prostě jako, že fungují si tak jako sami pro sebe a jsou úplně jiný oproti Evropě. Takže, ačkoliv jako mám z toho pozitivní ten dojem, tak jsem čekala, že tam budou takový jako větší wow věci. Jo, to tak... asi ono. Nejvíc zklamala asi ten... ta tyčinka s tou čokoládou, to bylo úplně stejný jako normální naše oplatky. Takže tohle by byl konec našeho videa. Ochutnali jsme všechno, co jsme ochutnali, otevřeli jsme krabičku, seznámili jsme vás s Japan Crateem. Možná by slušelo, sice jsem to měla spíš asi říct na začátku než na konci, tak ačkoliv bych se to byla moc ráda, tak tohle video nebylo sponzorovaný. To jsem si koupila za vlastní peníze. A zkuste schválně, pokud máte rádi speciální sladkosti nebo věci z různých koutů světa, tak zkuste tohleto si objednat, protože mně to přijde jako hrozně zajímavá zkušenost a mohla bych to doporučit každému takovému tomu gurmánovi, co rád ochutnává něco nového, jako jsme třeba my dva. Přesně tak. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já se těším na další spolupráci, ať už to bude zase nějaký challenge nebo zase nějaké ochutnávání. Na vás se budu těšit příští středu, jako normálně. A mějte se hezky, děkujeme za zhlédnutí a ahoj! Ahoj!